No, ale tak počkejte, teď jenom, aby jsme to stručně prošli. Vy jste byl dobrý už v tom thajském boxu nebo v čem, že jo? Tím jsem začínal, no. Tam no, jsem měl a tam jste byl taky dobrý. Jo, celkem jo. Jak celkem? Jo, tak měl, ale měl jsem tam nějakých 12 zápasů a 11 vítězství no z toho. No tak to jde. Jo. Amatérský mistr České republiky tady, no. Ale to mi dalo prostě jak nějak ten základ, no, abych mohl... No pak jste byl v tom japonském týmu, že jo? V japonské organizaci Rizin. Jo. No, Rizin. No, tam jsem jezdil, to bylo nějakých 5 let, kde vlastně jsem zápasil v Japonsku v té organizaci Rizin a ta se vlastně drží těch nějakých svých jakoby základních pravidel. Pravidel a tradic. No, tradic, ne. Přesně tak, že mají ten ring furt, nedrží se jakoby klece, mají jo. Tam furt ten... Ale ten to mě vysvětlete jenom z takového praktického, kdybych se tomu chtěl nějak víc věnovat. No. To byste tam lítal do toho Japonska, nebo jste jo. Tam byl celoročně? Ne, pokaždý jsem tam letěl, no. Jako ty zápasy? No, ty... minimálně 10krát jsem tam letěl, no, tam a zpátky, no, během těch 5 let, no. Ježišmarja, tam? No, a to... no dobře, ale tak jak dlouho před tím zápasem jste tam letěl? A, týden dopředu, týden před zápasem. Týden jenom, to já potřebuju na rekonvalescenci bez zápasu. No. No, já jsem tak třetí den jsem až teprve v pohodě, jakoby ten jetlag a všechny ty věci. No. No a tam jste byl taky úspěšný, ohromně. Jo, tam jsme získali pás a pak jsme se teda vydali do toho UFC, no, to vymlátit. No, ale vy jste mohl jít dřív do UFC, že jo? Je to tak, byly tam návrhy, ale to jsem ještě neměl mistrovský pás v Rizinu. Tak jste chtěl počkat. A to jsem teda na apelaci svých trenérů si řekl teda, tak OK, ještě teda vydržíme v tom Rizinu, něco získáme a pak tam vletíme. Pak tam vletíme. No a to se povedlo, ne? Jo. Jo. A no furt dokola, furt no je dokola. To tak. No, no když to jako 3krát proserete, tak vás to přestane bavit. A do toho přijde tak někdo si... a řekne, co ti jde, co děláš, vypadni. No jo, tak no, to není tak jednoduchý. Samozřejmě, když se vám daří a vyhráváte, no tak to má svůj význam a cenu. A co bude teďko, tak teď jste šampion. Úspěšně obhájit. No, já to ještě teďkom nechci úplně říkat nahlas, protože já si to potřebuji prvně uvědomit, protože já no. ještě pořádně s tím nejsem ztotožněný. Já vám s tím pomůžu. No. Jste šampion. OK. Jo, aha. Jo. Jste šampion. Jste no. Největší hvězda našeho zápasu určitě, ale z hlediska světového taky. Jo, teď už jo. No ale jde o to ještě si... pořádně určit to, jakým způsobem tam prostě budu muset fakt dávat najevo tu dominanci, jo? Protože ono je, to není jako ostatní sporty, kde vlastně jako vyhrajete a super. Ne, no. Tohle to je prostě, tam se furt válčí, tam se, to je furt, někdo na vás okřikuje, někdo na vás vyzývá a prskají na vás všelijaký blbosti, tak musíte tady na tohle, to je potřeba k tomu zaujímat přístup. No, a já jsem koukal, vy jste měl úspěch nějaký, s nějakým útokem kolenem nebo co? Jo, je to tak. Jo, dříve jsem jako by byl v tomhle tom. A jako v čem to spočívalo? Že jste jako do držky jako nebo? No, člověk vyskočil a střihl nohama a tím kolenem ho zasáhl. Jednoduše, no. No ale tak to vyprý... Co to chcete ukázat? Na nikak! Já se bojím. To bych nechal na jindy, ale... Ne, ale vy to prý děláte moc dobře, no ostatně ty výsledky to prokazují, ale ono to tolik lidí asi nepoužívá. Lidi to nepoužívají, no tak nejsou úplně, někteří nejsou úplně zastánci tady těle těch jakých neortodoxních technik, jo. Že spíš dělají tu jednoduchost a já tam, a ze začátku jsem to stejně vytáhl, ani nevím odkud, prostě, že jsem to udělal jen tak. Teď už se, když jsem to tam chtěl jako na sílu dávat, tak to nevycházelo. Už to nebylo ono. No, prosím vás, tady to škrcení, vy ho škrtíte do té doby, než on dá pokyn. Přesně tak, buď aby... to, nebo usne, no. A nebo je jako najednou jo. Úplně klidnej už. To přijdou a odnesou ho a vás vyhlásej. A... Jo, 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 proberou potom, no. Ale, a to se může od jak živat takhle? Jo. Jo. Jo, no tak dali se nějaký pravidla, že jo? No. Začali nějaký pravidla, určili se a dodržují se, no. No ne, ale že to se jako už delší dobu takhle může škrtit. Jo, samozřejmě, jo. No jasně, tak v postoji. Údery, kopy, lokty, kolena, jo, všelijaký tady tyhle no. Ty úderové techniky, strhy na zem, takže hody na zem, pak nějaký držení na zemi no. A na zemi ty techniky páčení, škrcení, výkruty všelijaký takový, no. No to je všechno jako... Dost, no a ještě dobíjení vlastně na zemi. No. Jo, dobíjení. To je blbý na to zapomenout. Jo, no. To je velmi důležitý, dokonce na tom bych si zakládal. No je to tak, co chcete velmi důležitý dobíjení, jo.
No ale tak ono údajně to pro vás bylo klíčový, že jste nasadil tady to škrcení, protože jinak by to bylo na technický body nebo co a tam byste neměl tak dobrou pozici možná. Jsem úplně, no přesně tak, jo, nebyl jsem tam úplně nejlíp bodově na tom, ale... No, to zardousil a byl pokoj, no. Jo, jo. No a teďko si jako odpočnete, jo? Jo, dám si trošku voraz, ale už cítím, jak mě to táhne do té posilky, že už chci jako něco dělat, no, takže... No a druhá pravda je, že ono to souvisí s věkem, no, tak, že ten kluk mladý, tak má ty roupy tak, větší. Je to tak, no. No a teďko si dáte teda trošku pauzu a říkáte, že vás to táhne do posilovny, no. A tam jste každý den? Je to tak, no tak musí, strašný. Tělo se musí furt udržovat, když vás to nemusí, baví. Můžete mu dát pauzu. Když vás to baví, naplňuje no, ten pohyb. Když vás to baví, tak jo, no. A vás to každý den baví? No úplně ne, teď už jako cítím, že už bych jako trošku chtěl zvolnit, ale ta síla toho návyku, jako jít prostě a zvedat a pumpovat to a jet prostě furt, jako makat, tak to už tam je zarytý, no. No je, no a teďko druhá věc je, když říkáte o těch zraněních nebo to, tak jak si na to dávat pozor, nebo to přitom nejde při tom zápasu? To jsou léta, jakoby léta opakování, praxe, to už člověk jako sám se tak nějak jako otuží, jo. Že už si i do těch bomb, který dostává, tak se proti ním dokáže zatvrdit. No dobře, ale když dostanete pořádnou pecku, jak se vám udělá zlé na chvíli, ne? No tak jo, ale naučíte se, jak to vstřebávat. Dobře, ale potřeba bych 10 minut, aby počkal. To se naučíte i za běhu. Jo. No jasně. No ne, když mě dá ránu a teď mě to otřese, tak co teď? Tak jasně. Budu zdržovat chvíli. Ne, proč bych zdržoval? Já začnu se hejbat, začnu dobře, prostě... Já nevím, kde jsem, tak jak se mám hejbat. No právě, jako, jenom... Je, to je to... Jenom ne, sedí čo, nebojím. Jenom mi řekni, co tady děláme, no. Prostě pracovat. No tak dobře, ale bude jak nítěnka, ne? No. Nemyslíš si, že mě odděláš, no. No. Ono se to za chvilku začne uklidňovat. No za chvilku, jo, no, ale chvilku. Jen pár nádechů, výdechů a to je potřeba překonat, tenhle moment. Ale ta chvilka, no, a on to vidí, no, to že vidí. Jsem jí no. Koupil, tak má tu dobíječku hned. Je tak, jo. No. Že by mě rád dodělal no. A teďko tam je trapný před ním utíkat, protože to se nedá, že jo. Je, no. Je, ale zase v tomhletom okamžiku ti lidi, kteří vlastně vidí tu krev a chtějí to dobít, tak většina z nich jakoby ztrácí tu kontrolu nad tou situací a chtějí co nejrychleji toho druhého dobít. No. A to je ten okamžik nepozornosti, který vy ještě nahulenej můžete využít. Takže je to takový... No to se mi povedlo, když jsi s bráchou. On byl starší a už mě jako dobíl a já jsem tam našel... No, jasný, no. Jo, to je ono. No, ale to je ono. Ale když ji nenajdete, no tak je po všem. No. A teď jak na vás působí tamto publikum, to je úplně běsný. Že? Myslel jsem si, že po dvou zápasech v UFC, kde vlastně diváci nebyli, no. Jo, že to bylo v té koroně, no. Tak myslel jsem si, že už budu na prostě úplně v pohodě, protože jsem přijel z Japonska, kde vlastně tam bylo 50 tisíc diváků ve stadionu no. A bylo to jako fakt velký. A tady 12 tisíc nebo 18, kolik tam bylo v tom Singapuru, že to nic neudělá. Ale i při tom zápase prostě, jak něco uděláte, dobrý tah, teď ty lidi jakože udělají to, tak to tyjo, jako nabude to jako ten člověk, no, že jde to cítit. To byla taková náhoda, víte, Honzo, vy v jiném oboru, jistě víte, že se všechno v životě nepovede. Ano, nepovede. Je to. No, tak toto se nepovedlo. Jo, to se stává. To se stává. Ne, ale tak myslím si, že to byl takový zvláštní krok, protože to bylo ještě v době totality a vy jste teda mohla dvakrát do roka vyjet, nebo jak ano, to bylo, že jo? Protože já, to mě kolega Hlušička zjistil, jak to, že já mohu jenom dvakrát a někteří také manželky ano. Tam jezdili velmi často, tak Hluša mě zjistil od svého nějakého kamaráda, že ten předpis zněl takto, doslova. Příbuzenská návštěva a manžel není nic víc než příbuzný, jako maminka a bratr, se povoluje, a teď tam bylo to krásné, záhadné slovo, zpravidla, dvakrát do roka. Zpravidla. Takže se dalo použít cokoliv. Jo, mohl se jít 20krát, ale tak zpravidla, ano. No ale myslím si, že trošku to mělo dopad v té době, že vás tady začali obsazovat míň, protože jste byla pocitově pryč.
No, oni taky. Nebo pro některý lidi. Ono to bylo v té době, že přece jen bylo to vlastně v totalitě v roce 80. A tak taky ty finance hrály velkou roli samozřejmě. A protože jedna žena tady řekla, že jsem si vzala bohatého hoteliéra, ale to nevadí. Nebyla to pravda, ale to nevadí. Tady tenkrát měli lidé pocit, že všichni na západě jsou bohatí. Tak není to pravda samozřejmě. Ale tím pádem mě zařadili, teď to víme, že to není pravda, ano. Že? Ale tak se to zařadili, takzvaně ta má dost. Ta má dost, ta je za vodou, se za vodou, ano. Ta je za vodou, tak raději ten dabing dáme ty Doležalový, ta je chudák. Ano, jo, no, tak, to, tak, dělal. Tak ale, to bylo, no. Ale dabing vy jste dělala jako ohromné množství a velký hvězdy přece, že jo? To byla doba, kdy se jaksi vycházelo v dabingu z toho, že se obsazovali herci taky podle vizuální podoby, proto já pro mě nic nebylo. A vždycky kráska mluvila krásku a hrdina nebo mladý udatný mluvil mladý udatný a tak dále. Já jsem dělal takový ty mongolský bojovníky na koni. A co pobízej koně hodně. Ale vy jste měla několik svých hereček takových, který jste dělala pravidelně přece. Monika Vitti, Rachel Welch, no. Marlene Jobert. No, vy jste měla celou takovou sadu. Zvíře jsem dělala, to bylo velmi, velmi půvabný film, mám ho stále ráda, že Belmondo hlavně. No, to je krásný film. Ne, ale že jste měla i v tom dabingu takovou pozici velmi privilegovanou, nemyslím, jak si uměle, ale tou vaší prací. A myslím si, že trošku tohle, to, co říkáte, mělo dopad v tom, že to brali tady za vodou, že jo, ano, a tak dále. Ano, byla jsem za vodou, opravdu. Za vodou? Ano. A vy jste se vrátila? Byla jsem spíš u vody. A kdy jste se vrátila? Já jsem se nikdy nevystěhovala. Já jsem se vdala, ale měla jsem zde rodiče, o které jsem se ráda starala. A taky jsem nechtěla úplně, já jsem dost konzervativní. Takže jsem nechtěla všechno opustit v té Praze. A tak jsem se nevystěhovala a byla jsem třeba 3 měsíce ve Vídni nebo 4, pak jsem se vrátila a byla jsem 3 měsíce v Praze. Tak já jsem to ani tak jaksi nepociťovala. Někdo, kdo odešel a třeba odešel velmi daleko od toho Česka, tak měl jiný pocit než já, ale já jsem ani, mě to tak ani nepřišlo, že jsem, já jsem měla jenom krásné dny jsem prožívala v té Vídni sama se svým jezevčíkem a se svými přáteli. Manžel seděl doma a díval se na televizi, protože byl unaven z práce, tedy nevím, kolik tam toho udělal, ale to nevadí. A já jsem se díky... No, ale paní Marie, a nějaký recept takový asi máte, ne? Kromě toho, co jsme zmínili, jak si držet tu svoji fantastickou kondici. Mně se líbilo, vy jste oslavovala svoje jubileum, že jo, který pro vás udělal pan kolega v rádiu, ale on sám ten den odjel na operaci se slepým střevem, chudák. Pro něj to bylo zřejmě pro chudáka tak těžké. Pan Cibulka, že jo? Ano, on nachystal vám krásnou oslavu a sám odjel do špitálu. Ano, na operaci, ano. Ten bude mít radost, jak se tu smějeme, no a... Ne, tak to by, ne, ale nějaký takovej, kromě toho, co jsme mluvili, byste ještě doporučila něco? Třeba dneska, víte, jak to je, tak všichni cvičej, ale to dobře, ale strava takový. Já jim to, na co mám chuť. Já si myslím, že to tělo si řekne prostě, že když, já nevím, já se nikdy... To říkala nikdy, moje maminka. To mě těší, Honzo. No, ona říkala, když... To tělo to chce. Ne, tak mu to dej. A já si pak říkám, já ne, ale tělo chce čokoládu. Ano, já taky, ano, ano, ano. Já mu ji dám, ano, a tě ano. Od něj pokoj, no tak ano, jako. A ještě to přináší to vnitřní štěstí. Vnitřní štěstí. Já nevěřím na nějaké diety, nebo na to, že toto je zdravé. A oni to potom změní, že? Já si pamatuju, jak byla nezdravá vejce. Samá skleróza, cholesterol, nejeste vejce, pro boha jenom nejeste vejce. Máslo byl zabiják. Zabiják a dnes
Pane, přepuštěné máslo, nejdražší, co je, nejlepší, co je. Vajíčka jeste denně několikrát, protože je v tom všechno. Přece jim nemůžem, těm lékařům, všechno věřit. Že? Takže já prostě se chovám takzvaně svobodně. Ano. Svobodně, mám chuť na toto, dám si to, nemám chuť, nedám. Ale snažím se nepřejídat, ale já jsem nikdy neměla jaksi chuť k něčemu moc. Mít moc něčeho. Moc. Jako moc jíst se nikdy nepotřebovala. Ne, ne. Já jsem neměla nikdy velký hlad, ale taky jsem netoužila potom mít vedle sebe moc mužů, nebo moc peněz. Ne, já potom netoužím. No, moc já nepotřebuju taky, ale znervozně mě nedostatek. Tak, no, nedostatek, to je hrůza. No, takže to mě stačí, když dojde voda, a jsem hotový. Jo. Ale moc vody taky. No, ale já nikdy nevím, kolik je dost, abych neměl nedostatek. Takže si říkám, dobře, tak toto. No, ale hele, kdybys to vypil teďko, tak, nebo mě stačí, když nejde proud, tak mě to paralyzuje, že nemám dost elektřiny. A bojím se nedostatku, takže mám tendenci si tak dělat jako takovou zásobu i s tím jídlem. To mám z dětství, já jsem se snažil najíst. Jednak jsem vždycky měl pocit, že jim naposled v životě. A najíst se tak, abych už nemusel nikdy. A abych dlouho neměl hlad. No a s tím jsem pak pracně bojoval se to odnaučit, tak jsem tak na půl cesty, no. Že si uprostřed jídla říkám, už to jenom dojez, ale nepřidávej si. No tady je hodně morčat, že jo, u nás? U nás králíků je tady hodně. Jo. Mm-hmm. A jaký je rozdíl třeba v chování králíka a morčete? No, ty králíci jsou takový víc nevyspytatelný. Jo. Těžko se s nima vychází často. Těžko se s nima? Častěji tak zkoušou. Jako, ať mě neprovokuje, ale jako králík. Častěji zkoušou. S morčatama je dobrá domluva, oni tak jako, jak komunikují tím hlasem, tak člověk rozezná spíš, co hlasem se mu... kvíkají tak jako. Kvíkají, ano, 11 druhů zvuků dělají, takže... 11 druhů zvuků. Mm-hmm. A vy už je rozeznáte, ty zvuky? No jo. Jo? Mm. Čili mu ráno kvíkne a vy řeknete, ale jdi ty teprv ne... Jo, jo, ano, přesně tak to je, já se s ním jo. A vy máte kolik doma morčat svých? A teď nemám žádný morčátko, měla Máte. Jsem, nemám. Já mám vlastně takhle nenáročný zvířata, abych se mohla věnovat těm nahlídání. Jo. A co obráceně, když odjedou a máte kočku drzou nebo něco, aby... Tak toho tady. No, s kočkama, kočky navštěvují u lidí doma, ta domluva s nima je trošku složitější. Jo, kočky si neberete k sobě, ale chodíte. Neberu. Oni mají takový ty svoje, já nevím, jak to říct, rituály a denní režim, takže vy, když jim jako do toho zasáhnete a přijdete v jinou dobu, než chodíte obvykle, tak je z toho kočka celá vedle. Takže musíte chodit v pravidelný čas, aby ona s tím počítala a nebyla rozespala. Jo, takhle to jako nervák, jo. No. Mourku odevři, to jsem já. Celkem občas. No, tak, to je kuriózní. No dobře. Ale já jsem vám přinesla dárek. Jo, děkuju. A nebojte se, obálka není oslintaná. Ono se to teď prý nesmí kvůli takový tý nemoci, jak jo. Se o ní mluví vždycky jenom v určitou dobu. Tak prosím, rychlý příjezd zvířecí záchranky. Ano, ano. Díky Janu Krausovi. Mm-hmm. Čili já tohle můžu někomu dát? A ne, vy jste vlastně podpořil Pražskou zvířecí záchranku, což je taková výborná služba, že když tam zavoláte, že jste našel zraněný zvíře nebo nějaký opuštěný, tak oni vám buď poradí po telefonu, řeknou vám, nechte ho tam nebo vemte ho sebou a přijedou si pro zraněný zvíře, podají mu první pomoc a dovezou ho do záchranné stanice. A vy jste vlastně je podpořil, protože oni jsou nezisková organizace, tak jste udělal dobrý skutek. Takže dneska to já dělám jeden za druhým, ale tady tím, jak je ten ptáček, ano. Mě napadlo, že jste mě to dala, že bych to mohl použít pro sebe. Jako. Jakože by vám přijela záchranka? No mě je blbě, ale já jsem dostal tady od paní Baklový poukázku na vás, tak jestli byste mě nehodili nějakému veterináři. Třeba by vám poradili, co s tím, no. Oni by vás určitě nasměrovali kam. No, že by mě vzali jako dravce. Tak oni se vyznají. Tady starší je střáp, podívej se na něj, fando. No, ale... No tak děkuju moc krát. Není zač. No ale ještě mě řekněte k těm, já si představuju, jak dostanu nějakého fracka zvířecího. No. Tam mi dá někdo pejska, odjede majitel a pes. Tady tohle.
se mi vydělá v pokoji a co já? No, oni psi, s nimi je to kolikrát takový docela... No, jakýkoliv zvíře. Fajn. Jako dobrý, tak třeba králíci, ty jsou problémoví. Vy furt máte ty hlodavce, ale... Ale králík není hlodavec, je to zajícovec. Cože to je? Zajícovec. To je zajícovec. A co je zajíc? Králíkovec. To je taky zajícovec. No ne, ale tak, když si dá ke mně někdo psa, tak tomu rozumím, psa jsem měl, tak dobrý kočka, rozumím, tak tam zajdu teda v jinou dobu, nebo jí zavolám, že už jdu, tak není nervózní. Můžete jí poslat telepatickou zprávu. No, ale ty morčata takový, no tak to myslím, hele, ty si moc stěžovat nemůžou, že kvíká, pak o to on míň nikdo nezjistí. A jakože by vypadal zbědovaně za paní. Ale měla jsem tam i paní, která říkala, že morče potom, co odjelo k ní, takže má depku. Co a opravdu depku? Řešila, že morče mělo depresi. A jak se to projevovalo? No, míň jedlo, bylo míň takový papalo, celý jako nafučený. A... Napučený? Nafučený. Jo, nafučený. Mělo špatnou náladu prostě. A jak je morče nafučený? No, paní mi to popisovala, jakože je v domečku zalezlej, nechce moc baštit, nemá moc zájem o prostředí. O třeba mu ona lezla na nervy. To je klidně možný, ale... Měla zkusit odejít a podívat se, jestli nemožije, no. Ale právě, že se mě ptala, co teda jako co se tam dělo, dělala? Když má morče depresie. Já říkám, no tak nic. Bylo u morčecí královny, že jo. No ale dobře, tak to jsou... A můžete dostat taky nějaký zvíře, s kterým si nevíte rady, ne? Zmii, mohl bych si k vám dát zmii? Tak zmii asi chovat nemůžete, ne? No můžu, tak když ji budu mít, potřeboval bych na týden, abyste mi ji pohlídala. Ne, tak tím myslím hada úplně... třeba. No dobře, no tak hada jo, když si ho doma nakrmíte, já vám ho pohlídám. Já, no ne, já bych potřeboval k vám dát kobru na týden. Si ji nemůžu nakrmit, ale ona kdyby viděla ty morčátka, ona by u vás ráda pobyla. Říká, jo, tady je žrádla na týden minimálně. A zajedla by to šnekama. Tak hadi se krmí několikrát do měsíce, takže... No ale tak papouška? Papouška můžete, jenom takový ty menší. Jo. Ty větší, oni jsou zase citliví na změny prostředí, takže se nechávají taky u zákazníků doma. Jo, že se za nima chodí. No, jsou ty přesně, velký, tak že to jo? Jsou ty velký. Oni právě, když změní prostředí, jak se často oškubávají a jsou takový pak z toho... No. Ne, ale tak vy jste teda na ty hledavce hodně zatížená, nebo králíkovce, zajíkovce, nebo jak jim to říkáte. Ano, ano, hledavce. No, ale přitom, co jste to, jak jste říkala, ten váš obor? Management volně žijících zvířat a jejich chovů v tropech a subtropech. A byla jste někdy od té doby v tropech nebo v subtropech? Je, asi ne. Tuším, že ne. Tak... A vy se tam nechystáte ani? Ne, ne, já se málo kam chystám, protože jsem uvázaná u zvířat, tak jsem moc nikam. Dobře, když jste studovala management volně žijící zvířat v tropech a subtropech, tak byste se tam měla aspoň zajít podívat, co se tam děje. No, bylo jestli by to, tam není bordel v tropech. Bylo by to dobrý, ale já jsem trošku prošvihla tu dobu, kdy se mi to podnikání rozjíždělo, kdy ještě to šlo a teď už to nejde. Taky to vlastně souvisí s tím vaším vytížením. Přesně to. A kolik tak zvířátek jako můžete obsloužit? Nebo máte ještě nějaký pomocníky k tomu? Mám kolegy, kteří hlídají psy u sebe doma. Jo. A já tak obsloužím, já nevím, najednou, když objíždím i zvířátka, tak třeba 30 najednou. 30 zvířat? Mm-hmm. A je tam něco jiného než králíci? Jsou tam. Protože jinak bych vám poradil výbornou věc, to jsou kotce. Jsou tam plazy. Přidáte na zahradu a je jich tam, ale... A nemusíte to objíždět. Ahoj, Jardo, za něj, ale... Jsou tam plazy třeba, jsem tam nějaký ten malý papoušek, a jsem tam šneček, nebo rybička přijede občas. Rybička přijede? Rybička. Jak přijede rybička? A rybička přijede v akvárku s vodou, ta se doleje. No, neříkejte, že jde akvárko s rybičkou. Jo, jede vám, malý jako akvárko s někdo, malou rybičkou. Někdo ji přiveze, jo? Někdo ji přiveze. A liší se, ještě mě řekněte, kdo vám to svěřuje, muži nebo ženy? Je to no většinou to žena domluví a muž doveze. Jo, tak to je klasika.